Takže dnešní kapitola úboru operačních systémů je o možnostech uživatelského rozhraní a jedná se v podstatě o to získat schopnosti popsat některé možnosti uživatelského rozhraní na zařízení se systémem operačním UNOS, což je vlastně hlavní ten operační systém u Juniperu, a předvést UNOS command line a jeho funkce. Takže jaké jsou možnosti toho uživatelského rozhraní? Musíme se napřed do toho uživatelského rozhraní dostat, že? To znamená, musíme se umět připojit pomocí terminálu, který zde je možné použít sériové připojení RS405 koncovka na rozhraní RS232 9600, rychlost 8 bitů, datových 1, paritní bez hardwareové podpory. Samozřejmě by se dalo připojit přes SSH, to bychom už museli nakonfigurovaný, to zatím nebudeme dělat. No a taková díra bezpečnostní je webové rozhraní, takže to pokud možno používat profesionálové, většinou nepoužívají, ale abyste viděli, že ta možnost tady je. Jak je to udělané na naší laboratoři, si ukáže na tom dalším obrázku, protože ty zařízení, ty laboratoře nejsou zde, ale jsou v JIPTA technologickém parku a jsou ty konzoly přes to sériové rozhraní připojené na terminálový server. Ten terminálový server má vzdálený přístup přes veřejnou adresu 185.22.99.14 na telnetí portu 23 a login je tam JIPTA, potom velké JIPTA 2014 je heslo a to bychom si teď vyzkoušeli se tam připojit. To znamená, prosím vás, kdo to ještě si neskusil, tak si to otevřte pomocí Putiny nebo nějakého hyperterminálu. Já už jsem měl tu adresu předvolenou tady v tom, možná jste si všimli, že jsem tady měl už přímo navolenou tu adresu, ono to tady není vidět, ještě moment, tady se to musí loadnout. Takže tady teď vidíte, to je ta adresa port 23, a já jsem si to uložil save jako bílé, protože chci, abyste to viděli, ale jinak bych tam mám pod jiným názvem. Tak a jako username tam dáme tu ICTU. Heslo tam dáme ICTA 2014. A vyjde nám nabídka těch připojení SRXových, to znamená, když tady tu obrázek zvětším, tak tady vidíte, to jsou ty jednotlivé zařízení, které máte tady takhle vypsaný a to je ta volba. To znamená, například si použiju SRX1, to znamená volbu 5, tady dáme. No, takže si to takhle zvolte, pokud to nemáte. Znovu dáme ICTA, password ICTA 2014 a 2 entry a jsme tam. Teď si všimněte, že je to už příkazový řádek přímo do Juniperu, to znamená do operačního systému UNOS a z té teorie, kterou jsme měli předtím, tak tam víte, že to je založený na Unixu BSD, to znamená, že tady už v podstatě díky tomu přihlášení, který nebude zřejmě root, tak se dostáváme už přímo do té command line toho UNOSu. Kdybychom to chtěli mít jako root, tak tam potom bychom museli přistupovat, tady je to popsaný. Tady je to vidět, jako, když byste byli jako root, tak zde potom máte přímo tu command line INO, máte tu
A teprve příkazem CLI, což je command line, že se dostanete do toho stejného příkazového řádku, jako já mám zde. Takže to si půjdeme si to vyzkoušet. Jak se dostaneme zpátky, prosím nás? Zpátky se dostaneme, a to si vyzkoušíme všichni. Zkuste si tam dát start shell. To se nás doplňuje to jednak mezerníkem, jak tabulátorem. Start shell. A vidíte, že vám to skočí do Linuxového příkazového řádku. A zde byste s tím mohli pracovat jako s Linuxem, to znamená, mohli byste si tam zobrazit adresáře Linuxový a tu strukturu. Možná znáte, že z jiných předmětů, takže to asi problém není. Jak se dostanete, tak abyste tam nabutovali, když jste byli root, takhle vám to tady najelo. A teď byste potřebovali se dostat do té command line, takže byste dali příkaz CLI. No. Dostanete se do té příkazové řádky už toho UNOSu. Což jsou v podstatě nějaký skripty udělané, že o tom jazyku. No a teď pojďme dál. To znamená, pojďme si podívat, co ty command line nám umožňují. Máme dva mody. Jeden je provozní, kde je možné sledovat software, konektivitu, hardware, řešit problémy s tím, prostě systémové věci. To je ten provozní režim, ale v něm vlastně teď momentálně jsme. A potom je konfigurační režim, kde se nám zde objeví jedna křížek, a potom záleží, jak jsme zaboření v té konfiguraci. Možná znáte z Cisca, jak se zabořuje konfigurace, tak je to podobný. Tak postupně by tady přibývaly prostě ty zaboření a byly by vidět, na rozdíl teda od Cisca, to vidět není. No, takže tady to vlastně je tam vidět config if, že tam něco tam je. Takže toto si vyzkoušíme, zkusíme se přepnout. Jakým příkazem se do toho dostaneme? Je to příkaz configure. Zkuste si schválně to nedoplnit celý, ale napsat třeba jenom con. Zřejmě asi je to málo písmen na to, aby to jednoznačně určilo. To znamená, že vy, když si dáte ta doplnění třeba s tím tabulátorem, jak jsme zvykli, no tak teď to teda zrovna vzalo. To znamená, že tady to asi poznalo, že to je jediná možnost. A dáte Enter, tak se dostanete do toho konfiguračního módu. No? Takže to jsou ty dva mody. Provozní a konfigurační. Jak se dostanete zpátky? Dostanete se pomocí exit. No, zase jste zpátky. Pojďme se podívat dál. Nápověda. To je samozřejmě dobrá věc, protože tady ještě díky tomu, že to doplňuje, si nemusíme všechno pamatovat a zvlášť, že se je to slovíčko s nějakou syntaxí, tak nevíme třeba přesně, tak je to vhodný udělat pomocí té nápovědy. A my si můžeme udělat nápovědu hned přímo zde v tom základním režimu, že? A dáme si tam ten otazníček. No a teď vidíte, že nám tam vyjde spoustu věcí, tak bych to chtěl asi roztáhnout, protože se to takhle vypisuje dost škaredě. Když byste chtěli obnovit ten příkaz, tak to platí stejně jako, no tak nápověda to asi nebyla. Jo, takhle by to asi bylo hezčí vypsaný. Takže tady vidíte, to jsou ty příkazy toho systému, že můžete vymazat nějaké informace, skočit do konfiguračního módu, pracovat se soubory, zavádět soubory, monitorovat při debuggingu, když něco nefunguje, že máte tady možnost invokovat nějaké skripty, máte ping samozřejmě, vystoupit z manažerského sezení, systémové žádosti, pokud chcete nějaký restartovat, to tady můžete, to zatím nedělejte, tak se nás savenout. Server taky dost podstatný, chcete něco nastavit. Jo, prostě máte tady zapnout SSH, zde máte různý prostě věci, které potom, až budeme potřebovat, tak si uděláme. Takže to je ten help obecně. Jo. A když si
si dáte už konkrétní příkaz, tak si za něm můžete dát samozřejmě taky jako další. Jo? To znamená clear a teďka co vlastně chcete smazat. Jo? Tak já když si tady dám clear, a vy taky si to zkuste, jo? Tak clear. Nemusím psát celý, že? Všimněte si, že to doplňuje i mezerník. Jo? Clear. Když dáte mezerník, tak to doplňuje. Clear a dám si otazník. Tady zase vidím všechno možné, co mě to by vymazalo. Já jsem schválně, tam mám ten rozlišení větší, takže tady je to takový nepřehledný. Pokud vám to naskočí tady to more a 40%, tak je vidět, že by ten výpis byl podstatně další. Můžete dát zase výpis pokračování, že mezerníkem, anebo entrem. Enter je o jednu řádku, mezerník je o celou stránku, ale když byste z toho chtěli vyskočit, tak prosím vás Ctrl+C, ukončit prostě ten příkaz, jo? Ctrl+C, vyskočíte. Takže to je nápovědí upřesnění toho příkazu. Pojďme se podívat na další možnosti nápovědy. To znamená, když byste chtěli u toho helpu zvolit nějaký už konkrétní, třeba byste chtěli vědět něco o rozhraní. No? A zatím nevíte, jaké jsou možnosti, tak tam napíšete interfaces a potom vám to, když tam dáte do slovíčko topic, tak vám to nabídne už přímo ty konkrétní možnosti té konfigurace. Jo? Takže topic je jedna z těch tematická nápověda. To téma prostě k tomu interfaces mám výběr. Já si myslím, že budeme dál, to je asi jasný, kde můžete si vyzkoušet. Nápovědu k syntaxi, což je někdy potřeba vědět, tak se vědět, jak to správně zapsat, tak se píše help reference, interfaces address, a teď vám to třeba píše, co, vlastně jakým způsobem to tam zapsat. Jo? Tak to je help reference. A ještě je docela zajímavý a používaný, to už je dokončování, ale ještě tady někde byla jedna možnost toho helpu. Možná se k tomu dostaneme později. Tak, pojďme se podívat na to dokončování toho příkazu, to už jsme vlastně zkoušeli. No, to si dáte buď ten mezerník, anebo můžete pomocí toho tabulátora. Prosím vás, ten mezerník vám ukončuje jenom příkazy, kdežto tabulátor vám dokončí i proměny. Vy když si tam nadefinujete nějakou proměnou, nějakého sectionu nebo prostě něčeho, co budete potřebovat, používat, nějakou politiku, jo, nějaký firewall, nazvete ho nějak, a potom budete ho chtět použít a napíšete jenom počáteční písmena, tak vám to doplní, on to najde. Jo? Jako docela výhodný. Tak a teď si ještě všimněte, jak se tady už zamořujeme do té konfiguračních možností, to znamená, tady jsme, když dáte show, tady se dalo i, pojďme se to vyzkoušet, uvidíme, co to asi nám to nic neřekne, ale tady už jsme v edit, to znamená, že tady už jsme si dali, všimněte si, že už jsme v edit policy option. Jak se tam dostat? Jo? Do edit policy option. To znamená, my se napřed musíme dostat do konfiguračního módu a potom z toho konfiguračního módu jít do toho, se zanořit do toho policy options. Jo? Takže pojďme to vyzkoušet. Jinak backspace funguje jako na té konzole, delete samozřejmě nefunguje, to zase víte, ale ještě kromě backspace fungují i šipky, doprava doleva i fungují. No. Backspace, takže my chceme teď konfigurační mód, to už byste mě mohli i říct, že jo, konfigurační mód, no a teď asi tak nějak logicky vám bych mohl napadnout, když chcete policy options, takže bych chtělo dát edit policy options. Zkusíme to, jo? Když dáte edit policy options, tak by tam to mělo jít, jo?
A jsme v tom příkazovém řádku, jako je zde. To znamená, když tady v tom dáme show, tak už se nám nebude vyjíždět celý jeden konfig a nevím co všechno. Ale vyjede se nám jenom ta konfigurace toho, co patří k edit policy of options. No, což je další poměr. Takže tady máme třeba příklad show policy statement a teď je tady nějaký název. My tam zatím žádný policy statement nemáme, takže si tam dáme jenom show, uvidíme, jestli to dovede něco vypsat jako show. Jo, nic jsme tam nedali, tak zatím dáme prázdno, policy options. No a tady, jak se můžete posunovat s kurzorem, už jsem říkal, backspace, a nebo šipky doprava doleva vám umožní, a nebo používání těch klávesových zkratek je to někdy výhodný, když nemáte, urychlujete digitaci. Zvlášť, když pracujete třeba přes SSHčko, tak než byste tam netukali ten backspace, tak je lepší skočit na začátek toho příkazu tím Ctrl A, vyzkoušíme. No, zkusíme si nějaký příkaz, třeba detail o to show. Já se podívám, co si můžu zobrazovat, protože když to je, tak si dám třeba application nebo něco. Application maps, jo. A teďka bych se chtěl vrátit na začátek toho řádku, protože se mi to nelíbí, tak dám Ctrl A. Jo, já jsem na začátku. Když dám Ctrl E, se posunu o jedno, když dám Ctrl B, se posunu jako backspace zpátky, forward, backspace, jo. Tak to není problém. E bude asi end nakonec, jo, takže dám E. Jsem na konci. Jo, začíkovně. Já myslím si, že to funguje i v jiných příkazových řádcích, různých operačních systémů. Nejsem si jistý, ale tady to rozhodně takhle je. Musím přepnout okno. Takže tady asi znáte Room z Linuxu, že tady je to použitý taky. Je to svislé rovnítko a to může vám filtrovat výstup toho předchozího příkazu, jako v Linuxu. Což se může hodit, protože když třeba si budete chtít vypsat jenom, ne všechno, ale filtrovat třeba jenom zapnuté interfejsy. No, takže jak to uděláte? Interfejsy fyzický budete asi sledovat v tom příkazovém řádku bez konfigurace, to znamená, zkusme z toho vyskočit. Zde se ještě můžeme naučit jednu věc, to znamená, když jsem takhle zabořený, tak abych se dostal nahoru, to znamená, jak já jsem zabořený, já jsem v policy options zabořený, takže bych mohl jít pomocí exit o jednu úroveň, anebo pomocí up. Up umožňuje taky o jednu úroveň vejš. A když byste chtěli jít úplně do té základní, tak dáte top. No, takže zkusme tam dát top, protože chceme do té základní. Jo, a jste v té základní konfiguraci. Už nemůžete skočit do toho provozního uživatelského módu, ale do toho konfiguračního, protože z toho konfiguračního teď musíte jít pomocí exit. No. Všimněte si jedné věci, to jsme vám zapomněli ještě říct, že my jsme pracovali zatím v jakési fázi, kdy se ty příkazy neprovádí. Oni se pouze konfigurují, připravuje se ta konfigurace. A až se udělá těch změn víc, tak se to potvrdí pomocí commit. No, to znamená, já až teď, protože jsem tam něco jakoby měnil, když jsem tam v podstatě nic nezměnil zatím, že? Tak musím teď z toho vyskočit, protože on neví, jestli se tam náhodou něco nezměnilo. Můžu z toho vyskočit bez potvrzení. Ale co to znamená? Že tam zůstala někde vyset jakási načatá konfigurace, a když se tam příště přihlásí, tak se mě znovu zase objeví a bude se mě ptát, a to už si vůbec nebudu pamatovat, co jsem dělal. Takže rozhodně neodcházet, nezavírat prostě ty okna s tím, že máte rozdělanou nějakou konfiguraci nepotvrzenou, a nebo vy se můžete vrátit k té předchozí. Jo? Tím si ukažme ten příkaz commit, že ho použijeme, to znamená, že jako s tím souhlasíme, co jsme udělali. My jsme vlastně nic špatného neudělali, to můžeme potvrdit, že?
Takže já, když tady z toho nechci vyskočit, takže dám no, jsem zase zpátky v tom meditačním módu a teď, abych potvrdil to, co jsem udělal, co jsem vlastně udělal, já jsem to jenom prohlížel, zatím jsme nic nedělali, tak musím dát commit. Když dám commit, tak kdybych náhodou něco změnil, tak teď se mi to provede. Jo. Teď jsem vlastně, teď bych si užil tu větev, kdybych se vás zavřel sezáčko, kdyby jsme byli na sezáčku. No, určitou dobu to trvá, doufám, že to, jo, commit complete. A teď vlastně už to naběhlo, už to běží v tom novém nastavení. Takže teď bych z toho vlastně, teď už jsem z toho vyskočil, nebo ještě ne. Co to mám? No, tak. Takže teď chci ten exit, abych byl v tom uživatelském modu a dám si třeba show interfaces. A když je vypíšu všechny, podívejte si, kolik jich je, ne? A mě by zajímalo jenom interfejsy na například ty, co jsou zapnutý, to znamená, a ještě je tady jedna taková šikovná věc, která se jmenuje Tears, která nám dělá jakýsi výcud. To znamená, dál, když si tady dál show interfaces, jak se doplňovat. No ne, proč mi to takhle zlatým. Tak. A teď dám test, jo, terse. Tak ten je s tou dělá takový výcud, který už bude takový srozumitelnější. No. A mě by z toho třeba se jenom zajímaly interfejsy, no, které jsou zapnuté pěkně hodně. Ale který mám nastavený třeba s iPinou, už nějakou iPinou verze 4. To znamená, s iPinou verze 4 je tady definovaná tím iNet. Kdyby to byl iPina verze 6, tak tam byl iNet V6. Jo? Takže my bychom chtěli pomocí té hry si teď zobrazit interfejsy, které mají iPinu verzi 4. Jo? Zkusme to. Takže tady dáme, stopneme, dáme show, interfaces, a dáme si tu rogu. Rogu si udělejte pravým altem a dvojver, jo? Jednoduše. A teďka bychom chtěli, aby se nám tam match, jo? Aby tam to bylo stejný, takže match. A chceme iNet. Jo, a to je zase už tolik toho není. A jde nám to vyjelo už podstatně méně, no, už prostě nám vyjeli jenom ty iNety. No. A nebo by nás zajímalo třeba počet, tak bychom mohli dát, teď se dá šipku nahoru, co jsem udělal, to znáte, jo? Jsem obnovil ten příklad, co byl předtím. Teď bych dal match ty, co bychom chtěli tam zjistit. Count. No, teď to chvíli, tak tam asi nic nebude. No. Jo, tady na té obrazovce se mě teďka blbě zobrazuje, vyzkoušíme si to potom, až do toho používá, jak si to vyzkoušíme podrobněji. Tak, pojďme dál. Provozní režim. To je vlastně ten, o kterém jsme se bavili. Podívejte se tady na tu hierarchii. Je to vlastně stromová struktura, kde máme, a kdybychom chtěli show OSP interface, tak musíme jít show zde OSP a interface. No. Jak byste se z toho mohli dostat jinak, že byste, no tady v tom provozním režimu to jinak nejde. Jo? Kdybyste byli v tom konfiguračním režimu, tak byste mohli jít do jakéhosi pod adresáře se množit a pak by vám stačilo to show, by bylo kratší. Ale v tom provozním režimu to musíte udělat tímto způsobem. No. Takže tady jsou ty možnosti.
To už jsme jednou tady měli ten výpis. Konfigurační režim, to je pro nás teď asi nejzajímavější. Každopádně je důležitý, už jsme se stínali na to narazili s tím commit, je to dávkový způsob konfigurace, to znamená, že se je potřeba potvrdit tím commit. Aktivní konfigurace, která je používána, je může to být ta, která zrovna běží, anebo je to mutovací. Tomu se říká aktivní konfigurace. Prostě to, co nám teď běží, to znamená, pokud jste už něco změnili a dali commit, anebo to, co jste namutovali. To je aktivní. Prozatímní, a to je ta, které třeba se pracuje teďka tady pan Brož, protože je připojen na CZáčko a domluvili jsme se, že máme stejnou konzolu, že to nebude potvrzovat. Jo? Takže to je prozatímní. Ta se neprovedla. My pak si ukážeme, jak se z té prozatímní konfigurace dostanete, aniž byste dal commit a vrátíte se zpátky do té původní. Jo? To si úplně a tady to máme. No. To znamená, prozatímní konfigurace pomocí commit přejde do aktivní konfigurace. Pomocí konfigurace se dostanete z té aktivní a můžete pokračovat. To, co už jste si commitli, tak už tam prostě běží a funguje. A můžete pokračovat v konfiguraci zase něčeho dalšího, nějaké další části, řekněme. Jo. Kromě toho, ty prozatímní konfigurace nebo ty vlastně commitly se velice číslují, jsou uloženy v nějakých archivů. A vy, když se chcete dostat zpátky do nějaké předchozí konfigurace, tak použijete příklad rollback. To znamená, že kdyby například pan Brož se chtěl dostat do té původní konfigurace, ať už by dával commit, tak co by musel udělat? On se chce dostat k té konfiguraci, takže by dával rollback 0. No a například, když už jste předtím commitli, tak byste mohli dát rollback 1 a dostali byste se na tu předchozí před tím posledním commitnutím. No. Jde to udělat až do 50, až se to zahazuje. 50, to už si stejně nikdo nepamatuje, co před 50. uložením dělal, že jo? Tak to asi stačí. No, takže tohle je docela dobrý systém, si myslím, že nám umožňuje se vrátit k něčemu, aniž byste si to museli ukládat někam do nějakých speciálních souborů, zřejmě to tam je, nějaký konfigurační soubor. Takže konfigurační mód, to už máme za sebou, že? Tak toto umíme. Aby současně konfigurovali, použijeme parametr exclusive. Prosím nás, ten exclusive znamená, že když někdo jiný bude chtět konfigurovat, připadá to v úvahu zřejmě na tom připojení přes SSH, protože na konzole by měl být jenom jeden, že? Ale na SSH jich může být víc. Tak si dá konfigurovat exclusive, to znamená, že tady napíše jenom to conf, nebo konfiguruje, a napíše ještě za to exclusive. A tím pádem už mu to nemůže nikdo měnit. Samozřejmě si tam může vytvářet nějakou dočasnou konfiguraci, ale nikdy nepotvrdí. No. Takže ty jsou pak zahozený. To asi teď tady zkoušet nebudeme. Šlo by to vyzkoušet tak, že by se dva přihlásili přes SSHčko, uděláme to v nějakém jiném kurzu. Konfigurační režim private znamená, že uživatel může něco konfigurovat a dokonce použít commit. No. Ale může to udělat na věc, kterou nekonfiguruje druhý uživatel. To znamená, když jeden uživatel bude konfigurovat rozhraní gigabit Ethernet 000, druhý může konfigurovat gigabit Ethernet 001, tady ovládá commit a je to to. Když budou mít tady uživatele toho privátního. No. Ale pokud by konfigurovali to stejný, tak ten, kdo to commitne první, tak toho to pustí a udělá to a ten druhý už to neudělá. Musí se znovu přihlásit a už se to vlastně dochová jakoby znovu další uživatel. No. Tak je docela možná dobrý v momentě, kdy je velká konfigurace, nějaký tým lidí, ať si potřebuji rozdělit, ty budeš dělat firewall, ty uděláš interfejsy, ty uděláš já nevím co, jo, a teď každý má tady ten svůj
privátní konfigurační mód, vydáte tu svoji část, pomítne to, no, takže asi na to by se to použilo. A teď ta hierarchie je podobná. Vidíte, že pak tady přibývá u té závorky toho v tom zaboření tady ten výpis, který říká, v jakém zaboření zrovna jste. Takže s tím souvisí i ty příkazy, které už jsme tady možná si říkali. Tak bychom si možná mohli zapnout ten servis HTTP. Prosím vás, nedávejte tam ten port 8080, protože díky tomu, že to je tady přes VPNky a různě prostě transformovaný, tak ten port 8080 nefunguje. No. Takže ten port je tam defaultně nějak nastavený. Buď vám ten servis už funguje, anebo ho teprve zapneme, ale rozhodně tam nebudeme dávat ten port 8080. Takže můžeme to vyzkoušet. Prosím vás, ten port, to bych se musel teď vrátit k tomu slajdu, jak tam máte to připojení na SSH. To asi bylo dobrý teď udělat. Žáci z druhých a třetích ročníků, kteří se chtějí zúčastnit exkurze v Plzni dne 24. června, se o této přestávce dostaví do kabinetu matematiky. Opakuji, žáci z druhých a třetích ročníků, kteří se chtějí zúčastnit exkurze v Plzni dne 24. června, se o této přestávce dostaví do kabinetu matematiky. Tak, já jsem využil toho, že jsem přestrankoval na tu naši potřebnou adresu. To znamená, že my teďka si tady dáme do prohlížiče 185 22 96 30 a dvojtečka a port, dáte to číslo, co máte vaše zařízení a místo 22 zatím dáte 80. A mělo by se otevřít webový rozhraní. Pokud ne, tak ta služba ještě není zapnutá. To 85 22 96 30. Tady asi mám. Jo, ale já tam musím dát ten portík. 96 30. A kolik já mám? 104, myslím. Tam se jedničku. STX 104,80. To můžeme asi udělat oba. Jo, to asi oba. Jo, mně se to podařilo. Já nevím jak vy, jestli se tam dostali. No, záleží na tom, jestli je ta služba tam nastavená. No a tam by zřejmě byl login úplně stejný, tam by byl ten login lab. A tady by bylo lab 1, 2, 3. Ta adresa je stejná, 185 22 96 30. A pak číslo portu podle zařízení a my tam máme tu 104 a 80, dohromady napsaný, jo? Vojtečka 104 80, jo? Máte 140, 104, jo? No. No a jste tam, jo? Takže tady by se dal ten login a dostali bychom se přes web do toho rozhraní, můžeme se podívat, jak to vypadá. Mají to docela hezky graficky zpracovaný. Zajímavý je tam možná ten monitoring. Víc bych tam asi nehledal, ale teďka než to naběhne nějak to